Toto video vám přináší AppGallery. Mezi 6. a 25. zářím probíhá na AppGallery Back to School event, jenž se skládá ze tří částí. Část první. 10% cashback akce v podobě Huawei Points na všechny nákupy v kurzu 1 Huawei Point rovná se 1 koruna nebo 1 euro, záleží na vaší lokální měně. Část druhá. Denní laky točka. Sbírej knížky, které ti dovolí zatočit osudím, které obsahuje slevové kupony na nákupy v App Gallery nebo i ceny v podobě hardwareu. Zatočit můžeš třikrát denně. Část třetí. Vyměň nazbírané knížky za high-end Huawei elektroniku s až 43% slevou oproti původní maloobchodní ceně. Jak sbírat knížky? Stačí stáhnout hru nebo aplikaci, kterou chcete a udělat in-game transakci. V popisu videa naleznete odkaz na event, stejně tak jako na odkaz na support Discord, kde se můžete doptat na vše nejasné. Moc krát děkuji AppGlady za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. A já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na LT. Uh, můj nejhranější tank na Jarísku je na, na, na mém sekundárním účtu. Uh, stroj, který jsem hrál v podstatě jenom ten stroj, když vyšel uh, v peči teďka 9.1 uh, relativně nedávno, bylo LT poprvé nějak výrazně ponerfovaný. Byl ponerfovaný armor, byl pone ponerfovaný reload. Teďka nenabíte stejně jako ruský metko, nenabíte 5.2, ale nabíte 5.9. To nepemko je poznat. Ale zlepšil se odpor terénu. AKA jste pohyblivější. A LT stále má onu skvělou. Myslím si, že docela trošičku lepší, než by to mohlo být. samozřejmě se bavím o té spotting mechanice, kde vy, když trefíte tank, tak daný tank, pokud byl spot v tu chvíli, kdy jste ho trefili, tak uh, bude svítit vlastně o 10 sekund díl. Vy když spotnete tank, tak svítí 10 sekund. Uh, tady, že jo, devítka a desítka uh, ruských lightů mají právě tu mechaniku, že uh, pokud trefíte tank, tak se ten uh, tak se, ten, ten spot duration, uh, pardon, nenapadlo mě český slovíčko, uh, tak se zvýší. Dneska se podíváme na dva komentované replaye, uh, ani jednu z tady těch bitev nikdo z vás nemohli vidět, protože byly uh, netypicky hraný offstream, já už offstream skoro nehraju, ale zrovna včera v noci jsem si nějak pustil Game of Thrones, koukám na to třeba po čtvrtý, tak nějak to znám už skoro naspamět, já si to takhle třeba pouštím a do toho gamesim, no a jelikož jsem měl ještě nějaký pětinásobky a viny do eventu na Škodu T45, tak jsem si řekl, že si uh, odjezdím právě tady ty... Uh, Viny do toho eventu no, a že se teda zahraju offstream. Já jsem koukal jsem na třetí sérii a kdyby to někoho zajímalo. A povedly se právě tady ty dvě bitvy. A, první z nich je teda na slepý koli, jak už jste si asi mohli všimnout, už jsme, už jsme v té bitvě uh, minutu a půl. No, a já jsem se nějak snažil hrát na midu. Snažil jsem se tam něco málo spotnout. Uh, mohli jste si tam všimnout, že mě tam to něco za 380. Což je pravděpodobně to padebéčko, nic jiného, 380 alfu nemá. Uh, matchmaking nebyl úplně příznivý. Uh, enemy team má o jedno metko víc. Uh, no takhle, ne, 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 nemá, kecám. Uh, náš tým má dvě metka a lighta a enemy tým má dvě metka bez lighta. Takže beru zpět, myslím si, že reálně náš matchmaking je lepší. Problém byl v tom, že uh, ani jedno z těch našich medek nejli sem doleva, sem nahoru, sem. Uh, to znamená, že já jsem byl nucen hrát na midu, uh, nebyl jsem schopný samozřejmě nepojedu s lightem uh, sám proti dvěma tankům. Uh, když jedno z nich je TVP. TVP je uh, velmi nepříjemný stroj. Nechcete potkat TVP. Uh, proto já jsem to hrál zatím velmi pasivně, uh, hraju to tady od báze, snažím se využívat uh, tady keře, snažím se využívat nějaký, uh, nějaký chyby těch nepřátel, abych si do nich byl schopný dát ránu. Ale ten typ 61 se docela nepříjemně pro mě schoval, no ale vidím, že TVPčko rotuje pryč, pravděpodobně nabíjí a um, tady jsem se tak nějak snažil mířit na trek, ale ta rána se bohužel nepovedla. No a typ samozřejmě velký papír, takže do boku já jsem byl schopný probít Hčko za krásných 380 rol, což je velmi příjemný. No zatím mám svůj první kill, zatím ta bitva nevypadá nějak úplně uchvatně, mám 2200 damage, ani ne. Uh, to TV pozit teďka dojelo pro tu 5-4, ale naštěstí dostalo ránu od nějakého spojence, že já se ho tady dopínám, aniž by mi on dal jakoukoliv ránu. No každopádně prohráváme, a uh, bylo to 3v5, než jsem zabil to TVP, teďka 3v4. Když se podíváme na HP situaci, tak to nevypadá vůbec dobře, protože naše e -kill, čo? Je na dvě rány, řekněme, tak nějak od čeho, když nepočítám tu stáru, ale tu fávo má je skoro full HP a já jsem úplně full HP. Takže ačkoliv ta bitva nevypadá úplně dobře, tak je to stále ještě nějakým způsobem vyhratelný. Tadyhle jsem ale udělal chybu. Um, já jsem si říkal, hm, možná by bylo dobrý najít tu Death Staru, takže jsem jel sem dozadu. Já možná by bylo lepší, kdybych nejel uh, na enemy bázi, ale jel bych na svojí bázi. A už dřív začal pomáhat tady tomu fávu s těma tankama, který ho budou vyjíždět. Každopádně jsem se rozhodl tak, jak jsem se rozhodl, a aspoň jsem tady spotl tu stáru, myslím si, že tady si mi ani nebyl schopný dát ránu. Takže jediný co, tak vím, kde ta stára je, ale žádný damage do ní nepadl a tady bohužel timing, to pade bčko akorát zajelo, když jsem já na něj píknul, což byla docela velká škoda. Naštěstí do fávo probilo pravděpodobně v hodně příjemnej hash. 5Bčko zahořelo za 7 kill a Bčko dopíná to enemy Bčko. Samozřejmě EVBčko dopíná pade bčko. A Vlastně oba ty tanky jsou Bčko, mě to vůbec nedošlo, pardon. A takže score je teďka aktuálně 2v3 a bohužel na to fávo teďka už ale najíždí těžká kavalerie, jak ta IS-7, tak ten type. Ale já už jedu, já už jedu Uh, samozřejmě moje priorita bude ten typ, ale ten je bohužel schovaný, to Fávo ho naštěstí dopíná. No a já tím, že jsem opravdu celou bitvu full HP, uh, tak si teda, tak tady si teďka můžu dovolit take note, klidně i od té Death Stary. Samozřejmě tam budu trošku riskovat, že by mě třeba am amoreknul, ale teďka vystřelil, uh, zabíjí to Favo, no a teďka já jsem a pravděpodobně nejpohyblivější desítka ve hře proti TDčku, který nemá plně otočenou věž. Samozřejmě tenhle ten fight by jsem takhle na otevřeném prostranství nikdy, nikdy neměl prohrát. A právě tady v té situaci uh, docela hodně pozoru právě ten lepší průchod, uh, tu lepší průchodnost terénem, co LTčko obdrželo. Uh, sice to DPMko je horší, uh, kdybych uh, měl ještě starý dobrý DPMko 5.2 Reload, <laughs> tady jsem... <laughs> no asi, asi, asi všichni víte, že nejsem úplně jako milovník Dead Star... Užte si ruku na srdce. Ne, podle mě jste každý někdy něco takovýhle udělali. Že jste si prostě vychutnali tu bezmoc toho desítkového TD, když máte nějaký pohyblivý tank. Uh, rozhodně to jako nemělo být uh, nějak jako toxický. A uh, možná to tak trošičku vypadalo, ale uh, jam, jsem si prostě blbnul. A uh co jsem chtěl říct, právě před otáčení, obtáčení té stáry, tak bylo právě krásně vidět ten lepší průchodnost terénem. A reálně to, že LT dostalo nerf DPMka, jo, OK, to DPMko je poznat. Ale LT dostalo i údajně nerf armoru. To vůbec poznat nejde. Opravdu vám říkám, LT furt bouncuje nesmysly, vyz druhá bitva, na kterou se v zápětí podíváme. A vůbec se nemyslím, že to je nějakým způsobem třeba out meta tank, nebo že to zabití toho DPMka zabilo celý to LT. Není to tak, akorát prostě už nejste tak schopný damage dealer, jako jste byli dřív. Víc teďka zastáváte roli spíš toho scouta, nebo jako řekněme nějakého podpůrného lighta. Ale furt je LDčko, extrémně, extrémně silný. A uh, bylo to Mko, byl to válečník, nakonec 5000 damage, ačkoliv ta bitva nevypadala vůbec nějak jako záživně. Uh, 800 asist, byl tam 4 kily a uh, myslím si, že je docela pěkná hra. Um, Rank 48, pravděpodobně v dohledné době na streamech uh, budu hrát LT, budu se snažit do Grindit Rank 50, protože je to můj nejvyšší uh, rank na tanku na Jarískovi. Takže, samozřejmě, první 50, že ano. Docela pěkná hra, uh, to Fávo zahrálo krásnou, uh, krásnou hru, uh, nebyl to vůbec špatný hráč. Takže, samozřejmě, uh, nebýt tady to fáva, kdyby tam to FAVO nezabilo to PDB a nepřežilo tam tak dlouho, jak tam přežil, tak ta bitva pravděpodobně nebude vin. <coughs> Pardon. Uh, takže je docela pěkná hra. No, ale tohle bylo zahráno 2249, tohle bylo zahráno 2312, to znamená třeba čtyři bitvy na to, plus minus, to nějakých cca 23 minut, může být 4-5 bitev na to, a uh, se povedla tady ta bitva na májských ruinách a tu už vám opravdu velmi doporučuji dokoukat dokonce, protože tam bude za prvý lepší damageový výsledek, ale za druhý tam bude, tam budou na konci sám proti dvěma tankům a uh, ta bitva nebude vůbec vypadat dobře, takže doporučuji dokoukat. Um, opět to bylo z té série, kdy jsem měl uh, ještě pár pětinásobků z nějakého balíčku a ještě mi stále zbývaly nějaké tokeny na výhry na Škodu T45, takže... Uh, klasický majský ruiny. tady nás pod pozičku, kterou mám moc rád, v podstatě s jakýmkoliv rychlým tankem. čím rychlejší tank, tím dřív jste jsem schopný dojet a tím je větší pravděpodobnost, že tady stihnete tanky na krosu. Ale to by tam museli nějaký krosovat. což je docela typický, ale možná trošičku jsem to mohl čekat, protože enemy tým má jenom jedno metko a to metko je ještě ke všemu low tier, je to devítka, 30. a mi třicítka. A naprosto rozumím tomu, proč se sem týpku nechtělo jet, protože kdyby jsem jel, tak je mrtvý. Uh, takže jsme začali bitvu trošičku kolotočem, uh, my jsme spíš na té levé straně mapy, enemy team je spíš v tom městě, on spíš prostě to tak je, enemy team je jako v městě, my jsme na té druhé straně mapy. Máme teda, troufám si říct, lepší map control, protože ovládáme mit, ovládáme mid, uh, ovládáme tady mosty, a v podstatě enemy tým jediný, co může dělat, tak je pušovat do nás toho města. Což by mělo být jednodušší bránit. Ano, uvidíte, že ten tým moc nebude schopný bránit. Ačkoliv ten matchmaking vypadal velmi příznivě. Já jsem tady našel Amix 30. Další extrémně silná vlastnost tohoto stroje je jeho velikost. Vy jste extrémně nízký. Vy jste extrémně nízký, strašně moc. A vem tak nějak doletíme k té tříce a podíváme se, co on mi vidí. Tak třeba takhle mi vidí, jo. Možná trošku níž. Třeba tolik mi vidí. Možná ještě trošku níž. Jo, vidíme fakt jenom tu věžičku. A ta věž je malá, má docela armor, já jsem pohyblý, budu se mrcasit. No a uh, já samozřejmě vždycky budu mít tu ránu jednodušší. Vidíte, že se tady ještě nějak jako mrcasím, vygluju, uh, snažím se třeba vybejt tu ránu, co se mi přesně povedlo. No a teďka vím, že budu schopný tu třicítku už zabít. Ale otočil jsem mu na pomoc mission, který mě, který mě bounce je do boku. A tady Tomáš, si pamatujte, ten mission bude hodně smutný. To nebyla první rána. Nebo, no, nebyla to první rána, kterou on mě bouncne. Takže vyřešili jsme tady tu třícu, a, mission už se točí na mě a, a já jsem tady teď, teďka sám v tom městě. A celý můj tým je teďka tady nějak, buď tady nahoře na Balkoně, nebo PDVčko je tady za mnou. A, nevypadá to zatím úplně dobře, sice. Třeba Enemy 268 ztratil, už docela pěkná HP, ale nám umřela Horina, umřel nám Alien, což není vůbec dobrý a na mě jede ten uh, Mjaušen. Takže na mě jede, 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 no ale díky tomu, že jsou vám dostatečně rychle a moje padebéčko mi přispěchalo na pomoc jeho nabitým zásobníkem, tak to nebude v podstatě uh, tak velký problém. Vždycky píkujte s tím lightem, nebojte se píkovat tím vrchním plátem. Opět názorně ukážu. Ten vrchní plát je pod velkým úhlem a je tam i docela pěkný nominální armor. Můžeme uh, se zase najít nějakou jako? Co to byl by jako? Ale snažte se píkovat prostě takhle. Velmi často, velmi často se nám stane, pokud hráč, proti kterýmu píkujete, není úplně nejzručnější, tak prostě vám pošle tu ránu, řekne, že já ah, to je light, to projde a pošle vám tu ránu sem do takhle na vrchního plátu. Tady to je v podstatě autobounce uh, pro dělo myšna minimálně uh, určitě. Vezen jsem tady vybejtil zdarma ránu, padebečko nabíjí, já taky nabíjím. Uh, není nic jednoduššího, než mu dát tady nějaký rány uh, do vany. Opět nabíjím, uh, opět mu stíhám dát ránu. No a uh, za malinký moment udělám opět to, že ho budu bejtit. Na ten vrchní plát, což se mi přesně povedlo, takže další rána vystřelená. Za sebou mám teďka shitbarnu, ale uh, přijela jsem uh, tomu Maušenovi na pomoc E3. Že E3 jede a docela správně šel potom killu na tu shitbarnu. Já jsem nechtěl tejtnout ránu, protože uh, tady ta mapa není vůbec špatná pro Lyta. Je otevřená, je tam hodně míst, kde manévrovat. A já jsem nechtěl prostě ztrátit HP, uh, abych zachránil svého týmmate. V jiný situaci, možná s jiným tankem, bych to pravděpodobně udělal, ale uh, uvidíte ještě, že vlastně bylo dobře, že jsem to neudělal, protože E3 má zvýšenou alfu teďka. Máme se, že 680 nebo 670 něco takového, jo, fakt jako dává velké bomby. A uh, opět, riskoval bych nějaký Amorek, uh, to jsem rozhodně riskovat nechtěl. Takže jsem si tady udělal kolečko, opět, uh, to PDB tady skvěle spolupracovalo. To musím tady říct na rozhodně ten hráč mi určitě pomohl tu bitvu vyhrát. V podstatě tady ve dvou jsme vyřešili toho maušna tu E3. No a bitva teďka no, se trošičku otočila. Tak ne, je to 2v2. Je to 2v2 proti skoro full HP PDBčku, který ztratil jednu ránu a proti TPčku, který má půlku HPček. Já mám 3899 damage, mám nějakých 13 HP, to znamená... Jsem s trošku štěstí na tři rány od toho TP, -čka, ale rozhodně na klip od toho padebčka, na no, což si musím dát velký, velký pozor. A to PDB -čko jsem bral jako obrovskou hrozbu, protože padebčko v late gameu skoro full HP s tím velkým zásobníkem, který má. Tak no, nechcete potkat, nechcete potkat. Naše PDB -čko je bohužel na ránu. Uh, enemy PDB se ho tady snaží zabít, uh, bohužel se mu to daří. Já jsem využil toho, že to nepřátelské PDB střílo to naše, abych mu tady dal dvě rány. No a z full HP PDB je na jednu 900 HP PDB, což už je o dost víc hratelnější, než když měl těch 2000. Tady v podstatě PDB je na 3-4 rány, a TP plus-minus taky. Teď si úplně, teď si úplně nepamatuju. Ale měl taky něco kolem 90 HP, myslím. A tadyhle, co se mi stalo, zašly se mi potit prsty. A já mám touch Gear tady u stolu. Hrál jsem vedle na gauči u telky a neměl jsem tam touch Gear. A tady tu chvíli se mi začaly potit prsty. A tady jste mohli vidět, tady a tady, jak se mi zastavil tank, protože mi přestal reagovat joystick. Takže pokud vám potí prsty, tak budu moc rád, že se podíváte na můj e-shop touchgear.cz, kde si můžete koupit návleky na prsty proti pocení a to se vám už nikdy nestane pak to funguje. Myslím si, že každý, kdo koupil Touch Gear, můžete napsat do komentáře potvrdí, že je to fakt dobrá věc, pokud se vám potí prsty. bo celkově pro dobrou senzitivitu na touchy. No, jeden z nich věl do kepu a věl. Takže já jsem si říkal, no dobrý, to TPčko už bylo někde tady vepředu, to TPčko nekepuje, takže tam podle mě vyjelo to padebčko. A tak nějak jsem si říkal, no, ono možná vyjede tady vlevo. Takže já si tady najíždím na nájezd, uvidíme si tady něco spotnu a spotu oba ve stejnou chvíli. TPčko 900, kolik to je? 965, padebčko 938 HPček, takže 3 až 4 rány pro oba, záleží na rolech, záleží jestli budu muset třílet goldy nebo ne. Tak, pade Tady bohužel první rána neuspěla a opět tady díky tomu, že je to LTčko extrémně nízký, tak stačí se dát trošičku pozor a to tépo na mě nebude moc a uh, zkouším třeba vybejtit ránu, nebo jestli nebudu mít depresi na jeho kopulku. Výjíždí mě to parebéčko. A opět jsme u toho armoru. Uh, my stojíme na takovémhle, pardon, my stojíme na takovémhle terénu. My stojíme prostě na obloučku. Takže já mám ještě víc nauhlovaný ten vrchní plát. Mnohem víc nauhlovaný ten vrchní plát, než kdy jsme stáli na rovné ploše. To znamená, že on, když mě bude střílet sem, a nebudou to goldy, tak je velká šance, že mě bouncne. Bouncel mě poprvé a úplně stejným způsobem mě tady bouncnul po druhý. Já teda i jeho, protože prostě tureta padebéčka, vždycky všechny turety padebéčka bouncou, jenom moje padebéčko nikdy nic nebouncelo turetou. Uh, no ale to padebéčko teďka pravděpodobně nabíjí, uh, tady pěkně vybejtěná rána od toho tépa a tady v tuhle tu chvíli, kdy mě to TPčko mysnulo, tak ta bitva byla už spíš vyhraná než prohraná. Uh, já jsem tady chtěl vyjet to B, ale on to zahrál dobře. On uh, dropl tady dolů, což jsem já nechtěl dělat, protože jsem si nebyl jistý, jestli to TP by tady na mě nemělo nějak depresy, nebo jestli by třeba neskočilo za mnou. Trošičku jsem doufal, že se to B zabije tím pádem tady, protože to už se mi párkrát povedlo. Bohužel se to nestalo. Uh, no, bohužel, kdyby, kdyby se zabil tím pádem, tak to není můj kill, že? Jo? Takže ono, to je tak nějak jedno. Opět. Pěkná sníky tady do boku. TP. on mi tady ukazuje uh, bok. Pro ně velmi špatná pozice. Pro mě velmi dobrá pozice. A teďka to TP nabíjí. A já jsem si teď řekl, no OK, hele, já klidně jako tradenu. Já teďka s tím TP klidně asi tradenu. Vidím, že PDB je hospodem, spodem. Mělo jet asi normálně tudy. Uh, tím, že jel tudy zadem. Tak, ztratil hrozně času. Protože ten kopec i sem, i sem doleva je CC stejně strmej. No ale prostě... Já se, já, já se tady schovám, že jo? On, když mě píkne, tak já prostě poje, po, pojedu dopředu. Takže podle mě mělo to 5 je s tím TPčkem, a což se mm, naštěstí jako nestalo, takže mě tady krásně vyšel reload. Dopínám to TP, to znamená 1v2 situaci, zkracuju na 1v1. No a mám 13 HP uh, lighta proti 5 který je na ránu. Takže tady stačilo, stačilo probít tu ránu a naštěstí to byl teda win. Takže třetí kill a 6800 damage a vyhrána jedna ve dva situace. Trošičku klepačka, přiznám se, trošičku klepačka, trošičku potička tady ta bitva, ale jsem moc rád, že se povedla, jsem moc rád, že vám ji tady můžu ukázat na videjku. Bylo to opět MK, byl to opět High Caliber. 2100 na prosím pěkně, Light dosta, LTčko dostalo LT dostalo Nerf Armoru a 6800 damage, 3 killy. Myslím si, že moc pěkná hra opět skoro 200 000 zárobek a uh, dominoval jsem. Na tabulce. Enemy pade Bčko, Filip Nespor z CZ1B, 5k damage, reálně hrál pěkně, takže jestli koukáš třeba na videjko, tak zdravím. Bylo jsem jak zvedal turetu, uh, aby měl větší efektivku na vrchní části věže z PDB. Nevím teda u koho to vokoukal, každopádně pěkná hra, uh, ale no jako ten tým, No, oni měli zase nulu. Oni měli zase nulu. Uh, jo, jako ani jeden. Jo, on měl horší tým. Ne, já jsem koukal na XP. Pardon, moje chyba. Um, no, ráně jeho tým nastříl asi víc, až tady na tu Nulindu. No, prostě, ani jeden jsme neměli uh, úplně skvělý tým. A já jsem byl schopný díky LT outplaynout tady tu 1 dva situaci. A kdyby vás zajímalo vybaví na LT, tak samozřejmě v popisu videa naleznete úplně jednoduchou tabulku. A jak mám LT vybavený, to je se stačí podívat, vybavit si to stejně podle mě. A to už je všechno z tady toho videjka. Actually 21 minut komentovaných replayů. Doufám, že vy z vás, který máte rádi dlouhý videjka, tak teďka jste úplně načatý. A já vám děkuji, že jste koukli tady je to videjko. Když jste toho dokoukali celý, tak vám tleskám, dobrá práce. Uh, nezapomeňte hodit palec nahoru, nezapomeňte odebírat se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další vedejka, žádný stream, žádný dlouhý komentovaný replay s LTčkem. Nezapomeňte se podívat do popisu pro všechny potřební odkazy, je tam odkaz na Back to School App Gallery event uh, z Intravida, je tam odkaz na všechny moje socials a také právě na můj e-shop kde jdete koupit stále můj merch a můžete se mnou koupit i ty návleky na prsty, kulik kterým, kolik kvůli kterým, který jsem neměl, tak jsem se tam v té bitvě dřív trošičku stakl. Um, I teďka mám úplně spocen prsty, nemůžu vám to asi ukázat úplně, ale je to kul cool věc. Tak jo, díky že jste koukali a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.